Vzduš, kůž, co? Lidi, já vás vítám u nového videa z hry Level Devil. Se mnou zase. S bráchou, poprvé s bráchou. Tam to video jsem smazal, nebylo perfektní. A jo. A je tady iMod Pro 2. Takže si ho jdeme zahrát. Takže úplně wow, lidi, mod Pro 2, wow. No výborně, to je úplně to samé, akorát na jinou stranu. Počkej, já tady mám jakýsi ty navigační tlačítka. Sakra. No, je to úplně to stejný. To potřebovala zkusit. Jeez. Guys, tohle je blbost. Jaký guys? Moje fanoušci nejsou gejové. Guys jsou lidi. Ne, guys jsou kluci. Tak jsou gejové a gejušky. Gejové a lesby. Tohle video bude demonetize. Proč se mi zdá, že se oba dva snažíme o tu stejnou věc? Protože je to pravda. Říkám mu dobrý. Jo, nemějte sluchátka na tomhle videu. Tohle. Nemějte sluchátka, prosím vás. GG. GG, 1, 2. GG, brácho. Tohle ale jde, tohle jde. Hej, ty seš ale. Považ se. Fajn. Karma, mrtko. Se zabil, kámo. Se ti to nějak nepovedlo, špímaři. GG. Zkusíme to tlačítko. Aha. Počkej. Počkej, co? My jsme Nebo... Jo. Kámo. Zkus zmáčknout to tlačítko. Máma říkala, že máš vytáhnout práčku. Jenom Jo. Jo? Pojď sem sakra. Jo. Já? To mi Pojďte. Já to vystřihnu, to ne. Nedělej to, já to stejně vystřihnu. Pojď mi pomoct. A co čekat? Ať je to rychlej. Hej, jousky, budou sam pro lidi. A tohle není fér. Hej, jousky, budou sam. Hej, jousky, budou sam pro guys. Kámo, díky na třeba říkala, že si povíme za pár let, že kámo milionář díky YouTube a nebude mít nic. Ty a já. Ne, už zase Pozor. No, to není je to Jestli nevíte, o co jde v této hře, tak... Pozor. Tím kolenem. Yes. To je zase tohle. Draw my life. Ty taky můžu trolit. Ne, to nebudeme se trolit, ne. Ty jsi zlý chlapec. Karma mrtko. Já vím, že mě chceš trolit, proto jdu pomaličku. A čekám vždycky, až to vysuneš. Prosím. GG. Ty jsi zlý, mám tě. O ne. Zás. Já si počkám, než tohle pojede. Nejlepší je, když se to touče u sebe, skalka. Tímhle jsme začali. Začínali, ale to bylo na opačné straně. Lebo... tady to už známe. Nejlepší je prostě skákat jen dopředu. Mě zajímá, co se stane na konci.
Zase ty si to měl zmáčknout. Kámo. Tohle je tak příšerný. Ty to zmáčkněte. Já se tady počkám. A zavřu. Svině. Sorry. Pěnoušku. GG. To nejde, kámo. Ale jeden z nás to stejně. Tady asi bude timelapse. Pomoc! To máš oboje. GG. Oh! Kámo, jsem to mohl mít. Chápeš, k ničemu je tenhle level. Tahle hra tě má jenom naštvat. Tak a teďka kdo z koho? Musíš umět. Dobré. Dobré. Dobře, tak tady to video bude končit. Brácha vyhrál, kratší video. Pokud chcete odvetu, napište do komentářů a čau.